Někdo mě psal, že bych měl vyřešit slevový kód Hagi 100, jakože 100% sleva. No, mám pro tebe špatnou zprávu, něco takového ti nabídnout nemůžu. Každopádně všem ostatním mohu nabídnout slevový kód Hagi 15 pro 15% slevu, což si myslím, že i tak je velmi luxusní procentuální čísílko. Hagi 15, víno Cigánek, sponzor pořadu, odkaz v popisu. Dámy a pánové, dobrý den, vítám vás u dalšího dílu oblíbené kultovní série s názvem Bazarové svinstvo. Jedná se o 7. díl, tohle je aktuálně asi nejdelší série aktivní na mém kanále. Nemyslím si, že jsem něčeho v životě někdy točil tolik dílů. Při 7. dílu už opravdu nemusím vysvětlovat pravidla, kdo stále neví, o co jde, pusťte si těch předchozích 6 dílů. Odkaz na Discord je dole v popisu, no a samozřejmě mi můžete dát paleček nahoru, můžete mi dát krásný komentář, třeba o tom, jak jste se dneska dobře vyspali, nebo co jste měli dobrého k obědu. A pro ty opravdu hardcore borce jedince, tady mám nabídku, kdy mi můžete dát krásné díky, což je libovolná finanční částice, kterou podpoříte tento kanál. Nepřepínejte kanela! Takže já vám děkuji předem za to, že mi poděkujete hezky a jdeme se vrhnout rovnou do akce. Víte, co je prodlužovačka? Takové to, jak to píchneš, vole, do elektriky a najednou máš z té elektriky třeba 4 nebo 5 nebo 6 výstupů. Tak v jednom mosteckém facebookovém bazaru si můžeš zakoupit rovnou 2 prodlužovačky. Ovšem to má jeden háček. Prodám 2 prodlužováky, nevím, jestli fungujou. Ono je totiž hrozně velký problém ty prodlužovačky zapojit do elektriky nebo prodlužováky, ještě jsem neslyšel, aby tomu někdo řekl prodlužovák, u nás se vždycky říká prodlužovačka. A je to hrozně velký problém to zapojit doma do elektriky a vyzkoušet, jestli to funguje nebo ne, že jo, předtím než to prodáváš, vole. Jaký má smysl prodávat něco, co nevíš, jestli funguje, to za prvé, když se jedná o takovou banalitu, prostě o debilní prodlužovačku, kterou koupíš v každém elektru, a za druhé mě zajímá, který magor by o něco takového projevil zájem a řekl si, ty vole, mám tady 2 prodlužovačky, kámo, a úplně nevím, jestli je mám koupit, protože možná fungujou, ale možná ne. Je to fakt jako, kámo, tak těžké to doma píchnout do zásuvky a prostě zkusit, jestli to funguje nebo nefunguje. No i když na jednu stranu já se nedivím, při dnešních cenách elektřiny chápu, že se pán prodejce snaží šetřit. Naprosto tomu rozumím. Hudry hudry, za 150 dolarů, a je to paní, co se dívá Krocanovi do prdele asi, nebo já nevím, kam se mu dívá. Nevím, anatomie Krocana není úplně moje silná stránka. Mám a nepotřebuju hudry hudry v úpravě na domácí solárko. Kdyby měl někdo zájem, SZ. Tohle je na mě asi moc inteligentní humor, protože prodejce, vole, tam jako se směje, vole. Takže tohle je na mě asi moc inteligentní humor, protože já nechápu vůbec, jsem nepochopil, vole, ani jednu věc z té věty nechápu. Mám a nepotřebuju hudry hudry v úpravě na domácí solárko. To je nějaký, vole, fakt jako, kámo, high level humor, kterému prostě taková svině youtuberská, jako jsem já, nemůže rozumět. A nebo mluvíme každý jiným jazykem. Já tomu nerozumím. Vy tomu rozumíte? Můžete dolů do komentářů mě rád vědět, vole, že jsem úplnej dement, vole, že tomu nerozumím. Ne, já se nad tím fakt jako snažím přemýšlet, ale já nechápu, co tím chtěl říct ten člověk. Já prostě nerozumím tomu, co to znamená. Takže jdeme dál, protože tohle nechápu prostě. Hlavně hudry hudry, vole. Česnekový šampon, aby nepadalí vlasy. Vlasy nepadalí s měkkým i. Tak už jenom kvůli tomu, že vlasy tam máš s tvrdým, tak nechápu, jak můžeš napsat nepadalí s měkkým, ale to je jedno, to já už neřeším, vole. Či už jsem viděl těch inzerátů, kámo, tolik špatně napsaných, že prostě už toto něco takového mě nemůže rozhodit, jako. Říkám, zatímco jsem naprosto rozhozený z toho, že někdo je schopný napsat nepadalí vlasy. Dobrý. Jako nechápu, že česnekový šampon, aby nepadaly vlasy, a rozhodneš se tam dát hned jako první fotku vypadaných vlasů, vole. Tak to není moc úplně jako dobré, ne, si myslím, víš co? To je, jak kdybys prostě měl nějaký, já nevím, nějakou večerku, nějaké potraviny, vole, a měl bys na billboardu prostě napsané u nás vždy čerstvé ovoce a pod tím, vole, fotka prostě plesnivého banánu z hnilého jabka. Ale tak jako co čekám od někoho, kdo je schopný napsat nepadalí vlasy? Tady asi úplně nemá cenu diskutovat. Karviná zdarma. Jo, jako dobrý, no. Mně je jasné, že se jako prodává lednička a někdo to prodává z Karviné, jo. Tohle na mě působí takovým způsobem, že se někdo snaží zdarma nabídnout
jako Karvinou, jako to město. A je to zdarma ještě k tomu, chápeš? Můžeš mít celé město Karvinou zdarma. Každopádně i tak si myslím, že to nikdo chtít nebude, protože v Karvině jsem párkrát byl, neuražte se, ale to, co na Karvinsku člověk zažije, tak to nejde zažít nikde jinde v republice. Každopádně to už je podruhé na tomto kanálu, podruhé v této sérii, co někdo nabízí nějaký kraj nebo nějaké město zdarma. Pokud se nepletu, v minulém videu jsme měli Olomoucký kraj zdarma, nebo na prodej, vole, a tady je dokonce Karvina zdarma, takže dámy a pánové, pokud se chcete stát oficiálně majitelem Karviné, tak tady tento inzerát je pro vás. Jako bonus k tomu získáš i ledničku, takže nepřijdeš zkrátka, Ondrášovky 2, 3 dokonce, Monte, vole, tam je, Flora, tyhle, to jsou samé drahé komodity, vajíca tam jsou. No, získáš město a ještě ledničku plnou takových dobrot. Dokonce Becherovka a kečup tam je. No to bys byl blázen, kdybys tam neskusil napsat. A teď něco z mojí bývalé branže. Pokud si pamatujete, několikrát jsem to říkal, že jsem v dětství brigádně rozlášel letáky pro společnost Kaufland. Teď tady mám něco, čemu já velmi dobře rozumím. Prodám speciální vydání letáku Kaufland. Je to speciál a tak to není běžný vydání. Píšou a prodávají v něm úplně jiné věci a za jinou cenu než v lidem běžně dostupném letáku. Já vím, že příští týden ušetřím hromadu peněz, když teď vím to, co vy ne. Neváhejte a za cenu 2 korun za vydání je fakt zadarmo. Možnost dopravy je, ale chtělo by to vzít pro celou rodinu najednou. A mě teď zajímá jedna věc. Já jsem letáky pro Kaufland nosil odhadem nějakých 4-5 let, 6 možná, nevím už. A ani jednou se mi nestalo, že bych někomu nosil nějaké VIP Special Edition vydání, Game of the Year Edition, vole, letáku Kaufland. Takže mě, jakoby nepolíbeného, by mě zajímalo, jo, jak to jako funguje. Protože týpek tam píše, že když máš tento záhadný magický leták, magické vydání, tak nakoupíš úplně jiné věci za úplně jinou cenu než běžný lid. Přijdeš, vole, normálně máš tady tento magický leták, jo? Shodou okolností tu zrovna jeden Kaufland leták mám. Takže dejme tomu, že to je ta speciální edice, jo? Tady by mělo být určitě napsané Kaufland speciální vydání, vole. A máš tu speciální edici a teď jako přijdeš do obyčejného Kauflandu a na recepci tam přijdeš na informace a řekneš, hej paní, já mám tady speciální vydání letáku Kaufland. Jo, dobrý, tak počkejte, zavolám, vole, Igora, zavolá Igora, víš co, přes ten jejich telekomunikační systém přijde Igor. Borec, nabušený. No tak vy máte ten special, jo, tak pojďte. A najednou ti otevře dveře prostě do úplně jiného Kauflandu, do úplně secret Kauflandu, který je zabudovaný v podzemí. Normálně je postavený pod tím regulérním Kauflandem, kam chodí opičoňáci, žebráci, normální lidi, ale ty jsi hvězda, ty chodíš do Kauflandu pod Kauflandem, kde jsou special věci za special ceny. Uvědom si, investuješ, pičo, 2 koruny a ušetříš tolik peněz. To jsou nejlíp investované 2 koruny, které můžeš kdy investovat, vole. Kobílka Milan za 13 korun. Milan je pěknej, vole. Já sice nesnaším hmyz, ale uznám, že Milan vypadá docela dobře. Trošku mi to připomíná to video, jak tam ten týpek na ulici řve na nějakou ještěrku nebo na leguana nebo cože. Kamile, vole. Kamile! Pojď. Model auta. Lamborghini, jo, píčo. Já už jsem v několikrát v životě viděl spoustu lidí domrdat název Lamborghini prostě, jo. Někdo píše Lamborghini, někdo Lamborghini, někdo tam nepíše ani to H, takže píše prostě jenom Lamborghini. Ale Lamborghini, to jsem ještě neviděl, ty vole. Jako Lamborghini je novinka pro mě. A možná bych to i chtěl, sice to auto vypadá, vole, že na to šlápnul kůň. Už jenom kvůli tomu, že se to jmenuje Lamborghini, tak bych to chtěl prostě za kilečko, kámo. Hot Wheels Lamborghini, speciální, taky nějaká speciální vydání, že? A jo, to není totiž, já jsem to nepochopil. Já jsem, až teď mě to došlo, že jsem to celou dobu nepochopil. To je speciální vydání, které se dá koupit jenom v tom speciálním Kauflandě, vole. Lamborghini, chápeš? Predám toto lano, utáhne aj slona, ale jsem neskúšal, dĺžka asi 220 cm. Hej, dámy a pánové, prodám víno cigánek. Při vypití celé flašky vám narostou křídla a můžete lítat a dýchat pod vodou dokonce taky. Protože vám narostou aj žábry.
Ale neskoušel jsem to, takže kdyby se to náhodou nepovedlo, tak mě nepište, vole, protože já jsem vás varoval, že to není odzkoušené. Nějaká asi vazelína, netuším, co to je? Kámo, vypadá to jak taková ta makrela, co si koupíš v obchodě, úplně taková ta, víš, prostě makrela, vole, jak je to zalisované vždycky v tom sáčku, nebo v tom igelitu, vole. A vypadá to úplně stejně, akorát to vypadá jak makrela, kterou vybalíš z toho sáčku a dáš ho třeba na 2 týdny na slunko, na zahradu, prostě do 30-stupňového pařáku, vole. Nejsem teda úplně expert přes vazelíny, vlastně vůbec, ale fakt to vypadá kámo jak nějaká makrela, vole, prostě nebo jak nějaká ryba úplně, vole, fuj. No má radši ani nechci vidět, jak to smrdí, pičo, normálně, to je top 10 fotek, které můžeš cítit, prostě, tak toto je jedna z nich, vole. Televize Toshiba, ježišmarjo, vy jste pěkné, 2 televizky Toshiba. Já bych si vás koupil úplně za 5000, to jsou pěkné televize, dívej se. Normálně takové pěkné televize, kam jsem ještě neviděl. Tady mám, vole, na prodej pračku, akorát ta pračka má jeden problém a to je ten, že když nabitá vodu, tak nabitá pořád nevím, co je za závadu, mám novou, neřeším. Vidím, že neřešíš, protože napsat takovéto 3 hrubky v jedné krátké větě, to by nezvládl ani prvňáček, vole. Každopádně prodejce se tam zmiňuje, že pořád nevím, co je za závadu. Já si myslím, že nikdo podle tady tohoto popisu není schopný odhadnout, co je tam za závadu, protože popis, když nabitá vodu, tak nabitá, si fakt neumím jako představit, co tam může být za problém, jako. A když nabitá vodu, tak nabitá. Kámo. Vidíš, a přesně proto z tohoto důvodu, pičo, vole, už to opakuju, kámo, každý díl to opakuju třeba 6x. Přesně z tohoto důvodu je důležité, abyste kurva psali správně a věděli, co píšete, protože pak z toho vznikají takovéto koňské hovna, vole, kdy prostě logicky normálně přemýšlející, uvažující člověk, jako jsem já, se na to podívá a nechápe, co se tam prostě vypráví, vole, v tom inzerátu, co ten člověk napsal, vole. Tak to, vole, si představuju, že prostě píše člověk, který před týdnem objevil tušku a papír, vole, a nemá tušení vůbec o tom prostě, jak se skládají slova, nebo ještě hůř, jak se skládají slova do vět prostě, tak píše úplně nonsens pičoviny, které pak nedávají smysl, ale myslí si, že prostě to smysl dává, vole. Hlavně absolutně nerozumím lidem, kteří se snaží něco prodat na internetu, napíšou ten inzerát a prostě nepřečtou si to po sobě, jestli tam nenapsali nějakou pičovinu prostě. A pošlou to do éteru, vole, že prostě, dobrý, vole. 2,5 limited Stratus Cabrio za 50 tisíc. No, Stratus Cabrio je auto, nebo model auta od automobilky Chrysler, pokud nevíte, vypadá to takhle. Škoda, že v tomto inzerátu nemůžeme vidět, jak konkrétně vypadá tento Chrysler Stratus Cabrio konkrétně. Máme zde nabídnutou fotku asi pravděpodobně majitele a jeho družky. No a jako v tomto případě to auto ani vidět nepotřebuješ, protože je ti naprosto jasné, že pokud se o toto auto starali takovýto 2 sympatiáci, tak to auto musí být naprosto v pořádku. Absolutně bez závad, bez jakýchkoliv investic, prostě sedneš a jezdíš x roku. Vole. A to se všechno dá vyčíst pouze z tady této radostné fotky těchto 2 velmi sympatických lidí, kteří si připíjejí vínem. Já už jenom doufám, že to je víno cigánek, vyhovada a čau. Sluchátka přes Bluetooth. Opět další nádherná zkomolenina slova Bluetooth. Bluetooth je pro mě, to jsem ještě fakt asi neviděl. Zahrada za 10 korun, pičo. No tak takhle levný pozemek jsem taky ještě nikdy neviděl, to je taky novinka si myslím, takže pokud někdo z vás hledáte pozemek, zahradu za 10 korun, tak zahradu za 10 korun a ještě podívej se, co všechno se tam urodilo. Dýně, samé krásné věci tam můžeš pěstovat. A ještě studnu tam máš a trakař, vole, a dýně a travička tam roste. No za 10 korun, že já vám to tady vůbec ukazuju. Já jdu napsat prodejci a jdu si zakoupit zahradu za 10 korun. Příští video ze zahrady s hodně dýněma bude. Pravý včelí med přímo od včelaře. Kámo, tak na ty pič. Co to je za fotku? Normálně teď no joke. Normálně teď jsem se na to podíval poprvé prostě. A na první dobrou prostě, na první pohled jsem si myslel, že to je prostě řezník Krkovička z večerníčku Jája a Pája, kámo. Teď už na druhý pohled to vypadá jak nějaký opuchlý Číňan, jo, to je jako, už tam moc ten řezník Krkovička není. Ale prostě, jo, jako když se podíváš z dálky, vole, normálně pičo, řezník Krkovička je včelař, vole. Mimochodem, pokud jste nevěděli lore, to je takový tajný lore, vole, večerníčku Jája a Pája, tak řezník Krkovička mimo řezničení dělá i včelařinu.
No vidí ho jenom takový jako fakt pičo velcí fanoušci, jako jsem já. No a dámy a pánové, na absolutní konečnou, tady mám pro vás screenshot, který mě poslalo třeba 70 lidí. Ať už na Discordu, nebo na Instagramu, nebo na Twitteru, vole, odkazy na všechno najdete dole v popise samozřejmě. A než vám odhalím tady tento tragikomický screenshot, tak vás poprosím, abyste opravdu zletěli do toho popisu, podívali se na můj Instagram, dali mě follow, přišli za náma na Discord, na Twitch přijďte, kde streamuju každé úterý a pátek, je tam dobře, máme tam hodně dýní, vole, a zajímavé Kaufland letáky. Asi pravděpodobně nejbizarnější screenshot z dnešního dílu, možná nejbizarnější screenshot z celé série, vole, protože tohle si jako neumím k ničemu přirovnat moc. Mrtvé mouchy za 80 korun. Prodám mrtvé mouchy, jeden kus, jedna koruna. Dohromady 80 kusů. Prodám jen jako celek. Vhodné jako dekorace. Tak já mám několik otázek. Na základě čeho si člověk nacení jednu mrtvou muchu na jednu korunu? Za druhé, má naprosto přesně spočítané, že dohromady je tam 80 kusů. A za třetí, vhodné jako dekorace. Můžu se zeptat, kdo si kurva doma dekoruje byt nebo místnost mrtvýma muchama? Jenom tak mě to zajímá. Já si fakt nedokážu představit, že by si tohle někdo koupil. Jako žijeme v dost bizarním státě, jo? Na dost bizarní planetě, vole. A že dívej, kámo, chceš vidět moji sbírku 80 mrtvých much? Hodlám ji nadále rozšiřovat. Proto nechávám otevřené okna, aby sem nalétaly další muchy a já jsem je mohl postříkat raidem, vole. A pak si je tam dát zase, už by mě 81, 2, 3, 4. Mě k tomu nikdo nenapsal žádný kontext tady k tomu screenshotu. Vždycky jenom čau, vole, divný screenshot, dívej. Ale já jenom doufám, že tohle není real, že prostě to je nějaká srandička, víš co, nějaký trolík, vole, protože prostě to nevěřím tomu, já ne, že doufám, já normálně fyzicky, já nevěřím tomu, že tohle může být real, já nevěřím tomu, že prostě někdo prodává 80 mrtvých much na internet prostě. Já jdu pozbírat nějaké mrtvé hmyzy, co tu mám doma, myslím, že tam se mě válí nějaká můra ze včerejší noci, kterou jsem zapleštil, vole, tak ji zkusím taky střelit, ale tu dám za 3 koruny, protože můra není mucha, pičo. To je víc rare. Takže já se s vámi loučím, dejte mě lajky, komenty, díky, nedejte, přijďte za náma na Discord, přijďte za mnou na Twitch. Odkazy dole všechny v popisu, co potřebujete vidět. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. A tak, a čau, a nazdar. A já si s váma cinknu nakonec, tak ahoj.